jste opravdu správně na vernisáži fotografií. To oblečení, co mám na sobě, není zrovna typické pro dnešní dobu. Zvolil jsem ho, abych trošičku navodil atmosféru začátku minulého století. Za všechny ty výstavy, které už tady byly, a její zásluhou má kultura v Náchodě a je předsedou občanského sdružení Fotoklub Náchod. A děkujeme za to, že v Náchodě už byla spousta výstav. Podvečer, nebo skoro už večer, dámy a pánové. Noc má chuť starých vín, noc voní milování, noc ve svém obětí. Mé říky ubývá, snoubí se s večerem, noc nezná cestu zpátky, stín chrámu ve kterém. Jednou jsem šel s kamarády na tehdy nepřístupný film, znáte to, že jste fungovali v tom režimu, který tady byl. A ten film se jmenoval Dobré světlo. Montáže Sny o láskách nepřišly, zmotnělé představy, klasický art je tu jen. A já jsem měl štěstí na svoji první modelku, která se mnou měla obrovskou trpělivost. A já jsem jí za to moc vděčnej, ona jí má už šestou řádku let se mnou. A je to moje žena, já jiná se ptám a já jim moc děkuju a moc děkuju vám všem za to, že jste přišli. Šest nachodníky. Jsou vaši. Napsal takový zvláštní věnování tomu autorovi, ale to nikdo nebude vidět, jenom ten autor, který si to potom třetí trh, ten autor to ví, majitel, jestli si někdo odnese, tak si to vzadu přečte, je to takový originální. Takže ten, kdo si koupí, tak vlastně podpoří tu kulturu národní. Dejte na mě, ten chlapec bude slavný. Můžete se rozhodnout, ta fotka vypadá takhle. Hezký to bylo. Taky pastelem. A to je z kolekce inspirované kameny. A jmenuji se... Mikrofon už tady není, takže tohle je z cyklu kameny. Kameny. A pak ještě já jedno, že je vlastně 4x vyfocený na jeden design. Dneska už se podává jednoduše udělat na počítači. Všechno je pryč, kde jsem si vyvádal úplně hodně krásky jednoduše. Ne, ne, ne. Chceliš koupíš v trafice nějaký leo, tak to máš lepší. Zběrku, vole, vysel se na to.
promiňte, já jsem jenom přišel se podívat na ty kozy.